Ahoj a vítám vás u dalšího středověkého dobrodružství a teď pokračování v naší české kampani v Medieval Kingdom 1212 AD. A naposledy jsme skončili u středověkého dne. A Banov Croatia, to vypadalo skoro jak rakouský, ne maďarský rytíř. A máme tu hodně věcí, co a jak. Jsme naposledy porazili ty armády a my jsme trošku... Tak. Ten je si guvernér, což znamená, že couple movement range a takhle. A co jsem to chtěl říct? Že ta bitva vypadá jak my ještě stavíme. Ok, stavíme. Tak to necháme. A... Pane bože, koukej. Co to je tohle, jak jsou tady nejebaný? Tady dobře, naši spojenci nám přišli nám pomoc. Tady jich je ještě hodně. Ještě útočit nebudu s naší královskou armádou. Ale co a jak dál? Inka máme krásný, tak můžeme začít stavět. Můžeme jako začít stavět, protože peněz máme mraky. Peněz máme strašný mraky, takže momentálně nenám jedno. A mě tyhle ty velký... citadely města. Tady stavíme tu křižáckou armádu. To si pamatuju. Dobromila! Nám jako vládne ženská, jo? Jo, mimochodem, pro ty, kdo asi se nepamatuje, tak nemáme krále. Mimochodem jen tak jako. Protože momentálním následovníkem trůnu je Arnoš, který sice má ikonku tak 60-letého dětka, ale vlastně je mu 16. Takže ne, momentálně Dobromila je naše česká královna. Což je v skutku pěkné. A myslím, že nám nezbývá nic jiného, než ukončit tah. Asi jo. A guvernér. Těch provincií tady bude asi strašný mraky, bych typoval. Tak do Prahy. No jako nemůžeš, nebo jako? Dobře. Praze klasická vyhláška. O růstu obyvatel, čím víc obyvatel, tím víc daní. A ještě jsem zapomněl u té Janoškové ligy. Ještě tam se pochybil. Janošková ligie. O, dáme pana Hrabiš. Hrabiš. Pan Hrabiš, Konstancie. Viola se nám narodila. Dobromilu nepotřebuju. Jinak ona má dobrý vliv, pokud se nepletu. Paní Dobromilé, to je dobrý. A za chvilku už dospěje náš král. Je, co to je? Bohemian Pretenders. Vidíte, co to je? Co vidíte asi něco, co já? A kurva. Klasické... Má dobrou posádku. Má to hradby, nebo co to má? Ty vole. A ten to nenechám.
za jedno kolem začnou docházet zásoby. To je dobrý, to je dobrý. A tady si tady odsud utíkejme. Do záhřebu. Leave. Použil jako tady čeští ochránci. Absolutně nevím. Vidíte, co je? Aha. Oni mají naprosto identickou armádu. Jo, protože já jsem tam kliknul na to. Asi jsem se uklik. A teď já jsem ustoupil. Zajímavý, no. To skutku jako je zajímavý, no. Jak je na tom naše třetí armáda. Ta ještě dlouho nebude moc zasáhnout. No. To nás čekají v skutku. Zajímavé časy, hlavně když budeme bojovat proti vlastním. Bohuslav říkáš, jo. My jsme měli nějakého Bohuslava. Cirk. Tak mezi náma děvčatama. Mojmír. Boček, Jaroslav, Konrád, Kunín, Market. Fakt, že to je, ty vade Bohuslav. Kudně teda něho na... Tak to teda ne. Tady se dodržuje linie. Jako vůbec, jako královská linie, nevím jako co je tohleto za pokus. No jako... Teď nemám slov, těžko si mi hledají slova, no, tak asi konec stahu, no. A... Slavomír, ty jsi guvernér, že jo? Tak... Tak, konec. Za 6000, jo. Pánové, jsem v skutku bohatý člověk. Tak vám dám... trojku. Skutku být císařem svaté říše římské je těžké, to jsou pořád sem nějaké privilegie, nějaké ústupky, všechno. Ale Maďaři. Máme tady bitvu u Bělehrad. Tak pojďte. Roznesu vás na kopitech. Jak je to velký, ty vole. Jo. King Bodyguard. Ty vole. To je pěkný, mimochodem. Hezký model. Hezký model. Tak jo, start. Pojďku přijdou, jejich posily.
něj zezadu, jo. Pospíchej, mať, porazíme jednu armádu po druhé hezky. To je jízda, kupně za to, Jaroslav. Hrdě cvála na svém válečném boři. Napademe to kavalérii. Na ně, panové. A dobře, bych se bál, že jako. Jaký to vždycky najede. Generálně smrtelný, teda, no dobře, to bych neříkal dvakrát na hlas. A kurva. Už jsou tady, Maďaři. Je zase jak psů, ty vole. A střílej. Ne, přečíslení zase, boha. Nice. Pánové, pryč. Ajajajajaj, tady se něco nepovedlo. Tady se to úplně nepovedlo. A kurva, to bude bolet. Se to úplně nepovedlo. To není good. Aj, se to taky nepovedlo, sakra. A, sakra. Matron zase King Bodyguard, boha. Co to seká, ty vole? Myslej na toho generála, ty kuše hnusný. Už ho dojebej. Nice. Občas jako to 12-12 září, co si budeme. Pojďme. Ty vole, kouměte, kolik těch kuší tam je, to je odpornost. Ty kuše, to je problém.
To je skutku problém. A dobrý. Tady kavaléře. Pryč. A nevím povědět kuše, ty brá. Tady dělá asi největší problém. Jděte na to, ty vole. Pojďte, pojďte, pojďte. Aha, vy to obklíčit. Se stáhni. Muset zvolit jinou strategii. A samozřejmě tady mě to zaměří, hajzlo. Mustej. Utíkejte. Pary, tady bych to měl pobít. Ty, ale jak mi na něho cílej. To je hnus. To je hnus velebnosti. To je hnus. Dejte tam jednu salvu. A pak na ty kumány hajzly. Takže já se chvilku koukám jinam a už to háj. Generál je mrtev. Protože já nevím. A se tam ještě na nové čtvrtce, tak budete držet tak. Ach jo, ty kuše, mi dávají záhu. A teď se tam rozhodnete ča, aha, dobrý. Generál, to se vůbec nevyvíjí dobře to. Stále hodně mužů, navíc jako má to plnýho generála, toho bych chtěl zabít. A to se mi nepodaří, protože on má takových kuší. Kuše mě rozsekají na hadry. Ach jo. Ach jo, ach jo. Ty kuše, jako mějte. Oni nemají tolik, ale jsou tak neskutečně otravný. Aha, koukám, že zase. Se nebo mít čím bojovat proti těm kušim. A samozřejmě jeden tam je. Musíš vyklepat. Dobře no, tak jako co mám teďko jako dělat? Že jako tady blbejci budou. Kouměte na to jo, prostě mi se takhle postavě a můžete maximálně tak zamávat a říct ahoj bitvo. Generál, prosím, pobij ho. Ještě to není prohraná bitva.
Nechci, aby to byla prohraná bitva. Už ho dojebe, i prosím, uteč, uteč! Tyho kuši mají 134 kilů, ty vole. A ten generál už mě do toho. Do generála nemám. Ten generál mě tady dojebe. Proti němu nemám jak bojovat, když mi takhle otekly poslední zbytky kavalérie. Generálem je to by jiný, no. Tak ale oni už mě ustřelili jenom ty kuše, koukněte na to, to je takovej bullshit tohleto. Jo. No ne, nejde o to, že jakože, jde o to, že prostě, že je to úplně jiný než multiplayer. Multiplayer vám v životě tyhle ty kuše takovýhle killy nedají. Jo. V životě vám multiplayeru ty kuše takovýhle killy nedají. Ale bitva ještě není prohraná, stačilo by zabít toho blbečka vepředu. Koukněte. 142. Dobrý, dobrý. A, ale. Ne. Dobrý. No, oni už ty jednotky jsou vyčerpaný, na mysl jich má víc, takže já nemůžu ani pořádně pronásledovat. By ho to chtělo zabít a ono by mu to snad uteklo. Snad. Pojďte, pánové, pojďte, to dokážete. Jo. Tady mi to uteče, to jo. To je síla těch rozbomenů, jo, to je úplně, a dobrý, nestřele. Vy ho hlavně zabijte, vy ho zabijte. A už jim to uteče jenom z principu, že jsou samotní ty kuši. A vy hlavně neutíkejte. Vy ho zabijte, ty vole, to miluju, ale je tam zase 18 a oni žijou. No jako to, ono to ajíčko toho hraje chytře, jo. A právě to mě na tom nejvíc štve. Ne, že to mě na tom ne. Ale mě prostě štve, že ty kuše jsou podle mě jako až moc pře... No to je jedno. Můžete už ho zabít? Toho člověka? Nech tam zase pět, jo. Dva. Tenhle ten člověk to je, tenhle ten to podle mě, tenhle ten zmrt to je. Tak už ho zabij. Ne? Tak tenhle ten. A nebo už umřel. General dead, aha, tak proč já se s ním dají seru. Aha, lol. Ty se rovnou vydej na misi, ty budeš ty agent, ty budeš naše hlavy. Ty máš second vein, dobrý, ono to, dobrý, ono to oživilo i tyhle ty jednotky. Pojďte kuše. Vraťte jim to trošku. A pravda je, že jsem tyhle bitvy udělal hodně chyb, jo.
takže... Tak pojďte a čarznout dozad. Už se tady na mě točí zmrt jeden. Může tě generála seš jenom milice, pánové. Nemají morálku 7. Uteč! To je jako brutální bitva docela, no. Dobrý, dobrý. Aha, crossbowman. Já vím, že váháte, tak ale... Bojujte, teď po vás není ani střileno. Pojďte, pojďte, pojďte. Aha, dobrý. Má 700 kilů ten generál, ten nás zachránil, ty vole. Sam říkal si, jdeme utíkat do sko... Zlom se! Chvilkama jsem nevěřil. To je jako ty... Musím říct, že jsem chvilkama nevěřil, že jsme byli o nějaký necelý 2000 přečíslení, ale určitě ty procenta se budou hodit. To jako to bylo brutální, no. Jako fakt, jo. Ale tak jo, tak si dáme defense. Dívejte 20, to se nemají šanci. Boj proti vlastním. To je identická armáda. To je úplně stejná vlajka, akorát to je... Tak to je, myslím, že tahle ta bitva, že jsem ji asi na ní klik jenom prát, nahle tady. Ale tady máme katapult. Tak. Vy tak nějak běžte... Takhle. Generál vyjede společně takhle. A Garrison to bude bránit. Jo, mám takový kuš, jo. Co oni mají vůbec za... Jo, oni mají takhle. Nahou kavaléry schromáždím, kdyby náhodou. Tak já dodám hír. A vás tady se skupím jako, kdyby náhodou na vás došlo. Ale což asi určitě nedojde. Dostřelíte tam? Dostřelíte. Tak pojď semka. Katapult. Tak vejte, pojďte. Nemají šanci dobít.
Je dokonce i on je z pozdního období. To je on, to je ten zrádce. Ten, co se za českého krále jenom vydává. Tak zaměříme generála, ukáž. Prdele. Dáš prdel, au. Už se to docela bolí, dobrý. Ukáž, ukáž, ukáž. Nebo jsem toho vedle, kurva. Teď se nemám podle čeho, a tamhle už ho vidím. Tak pojď, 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 nabij mi to, nabij mi to. Mám silý velečku. Tak, dobrý. Nabij to, nabij to. Já mu tam pošlu dárek. Kam zase čelí? Jsi mi šel úplně kam jinam. Ty vole. Je bomba. Je bomba. Co tam moje artilerie? A už jenom jeden katapult jim zbývá. Vedle, sakra. Jak je na tom ten katapult? Dobrý, zaměří mi generála. A teď jestli se netrafíš, tak potřebuji se to orientovat, to je this one. A kolej vedle něho, do prdele. Když jim zabijeme generála, tak jednak zabijeme takzvaného Zdor krále. A jednak... bylo taky vedle. A jinak se jim to celý rozprchne. Chichy. Kde je teďko? Já ho nevidím. A tamhle. Tohle. Tohle, tenhle, tohle je jasná. A... o to kurva, kam střílí. To podle mě úplně levej, nebo já nevím, ty vole. Podle mě úplně levej. Kolik mám? Mám 3 výstřely. Tamhle já ho vidím. Parchanta. Tak jestli tohle to nebude na něho, tak já nevím. Tak to náduj už. Ale letí. Jo, jo, to vypadá dobře. Stokni. Ach jo. Připravím moji mocnou kavalérii a přijedu ho úplně. Pojďte zatím na mý straně, nikdo nestrace, na jeho už téměř stovka. Ne, vypustil psi, vypustil psi.
ti pustil psi, co budeme dělat? Tak aha. Ani proti mě použil moji vlastní multiplayer strategii. Ne, hajzle. Hajzle. Tak pojď už, že by, to letí, to letí se vedle. A to se už. Celá chudák, no. Docela se ten kávčarč ani jako nepoved, no. Generále zale zpátky, no. Řekněme, že psi mi to trošku přetrhali, no. Ten jako ten útok. Ale dobrý, on je za chvilku konec. Za chvilku dojde munice a oni jsou podle mě v háji. A teď dostali hit. Co mi někdo vydělal teďko? Jo, to se mi líbí, masivní útok na přední linie. Tady je zmrt. Vypadá jak náš český král, ale koukněte na něho. Leží tam. Ha. A. Nemají šanci, že jsem zahodil život dvou českých rytířů, ale to nevadí. Pojďme. On je tam pustilo. Je tam neviditelná brána, chudáci. Ty nemají šanci, protože já si tam dám ty seržanty. Už jste mi dali skort, pánové. Rip. Rip. Generále. Se 4-3. Ty to zvládneš. A to jsou jenom nějaký zbytky. Mě fakt porazili, ty vole. Určitě tu mám ty seškovaný rytíře, ty vole. Pojďte, střelejte jim, střelejte, takhle krásně nalákám k té hradbě. To nemají šanci porazit, chudáci. Tak pojďte. Ach jo. Masakrujte. Vidíme, že náš generál tady bojuje velice statečně, ale nemusí umřít. Ti chudáci, ty jako vidíte, kolik mají, ty má, no tak to je. Ale. A já můžete mi střelet dozad? Ne, nemají šanci přes ty krozbony projít. Chci ještě přes ty, ale tyhle tady můžou střelet dozad. Tak nic, tak to úplně nevyšlo. Vystřelíte semka, no to nevadí, no semka je to taky dobrý cíl. A taky zrovna nemají moc velký armor.
pojď generále, vpadni jim do zad. Easy. Je to tam. Je to tam. Tak já musím komu rozskákat ty kely, boha. Dneska mi to jde. Dneska mi to jde. Přemýšlel, že hraje úplně poší. Úplně geniální, kamo. Tyma, takhle jezí jsem tam. Uchala, pičo, já natáčím kampaň, tyma. Tak. Vyhráli jsme drtivé vítězství, vzít si muže a... Chcípni, hajzle. Janašková legie, no, on mi tam zase umřel, no. A tak dáme kuníka. Přemyslovy meče. Tak spíti, ne spíti mě, ne, Oldřich. Oldřicha tam dáme. A kde je nový král? Už máme nového krále? Už máme nového krále? Už jim bylo 18, tak to je jako já tak čas, ne? Dosáhl plnoletosti. Ta armáda je strašně zdecimovaná. Ta nedám. Já se musím stáhnout a... navrbovat nový vojáky. No nic, tak to by bylo všechno pro dnešní kampaň. Teda pravda, že dneska dvě velké bitvy. Takže tak, no. Takže to by bylo všechno pro dnešní kampaň. Doufám, že jste si dnešní díl plný nabitý akce užili a zatím ahoj.